Společnost Sony tady na Mobile World Congressu na tiskové konferenci představila nový model Xperia Z2, který je po všech stránkách důstojným nástupcem té předchozí varianty. Už na první pohled je patrné, že Xperia Z2 se tady drží těch designových křivek, které Sony právě používal u předchozích modelů, nicméně to tělo je podstatně tenčí, telefon pocitově je také o něco lehčí a příjemně se drží v rukou. Na přední straně tam je největším lákadlem 5,2 palcový displej s Full HD rozlišením. Ten displej má technologii Triluminous a nabízí tedy věrné podání barev, dobré pozorovací úhly i slušnou čitelnost na příjemném sluníčku, jako jsme u Sony zvyklí, i když je pravda, že ty první generace displejů u těch předchozích zařízení zas tak dobré nebyly. Pod displejem se potom nacházejí softwarová tlačítka, respektive tady jsou součástí přímo displeje. Pod displejem tady máme takovouhle prázdnou bradu a na displejem se potom nachází kamerka pro videohovory. A tady si všimněte takového zeleného proužku, který tady, respektive tam je ukrytá signalizační dioda a ta vás informuje na různé zmeškané události a součástí tady té linky je také hlavní telefonní reproduktor. Na spodní hraně tady máme poutko, otvor pro outko, tady se potom nachází systémový mikrofon. Na pravém boku máme tlačítko pro spuštění fotoaparátu, dvojklávesu pro regulaci hlasitosti, tlačítko power opět ve velmi pěkném designu a tady se nachází pod záslepkou slot na microSD karty. Takže tu interní paměť můžete rozšířit až o dalších 64 GB, jinak ta interní paměť má 16 GB a systém má k dispozici 3 GB operační paměti RAM, což je hodně slušná hodnota. Na zadní straně najdeme objektiv fotoaparátu. Fotoaparát má rozlišení 20,7 megapixelů a opět tady máme snímač Exmor RS od společnosti Sony a na přední straně tady ještě ta kamerka, ta má rozlišení 2 megapixely. Na té zadní straně ještě zůstaneme, tady se nachází přisvětlovací dioda, tady potom máme NFCčko a jinak ta záda by měla být plastová, což právě i nám potvrzuje ta nižší hmotnost toho telefonu. Ta gumová záslepka na pravé straně má ještě protější sousedku na straně levé, tam je ukrytý micro USB konektor a slot na micro SIM kartu a ty záslepky tady jsou z toho důvodu, že Xperia Z2 se stejně jako ty předchozí modely pyšní certifikací IP55 a IP58, to znamená, že je částečně odolná vůči vniknutí prachu a také částečně odolná vůči postříkání, vůči vniknutí kapaliny. Na horní hraně potom máme sekundární mikrofon a 3,5 mm výstup pro připojení sluchátek. Když se podíváme do systému, máme tady Android 4.4 KitKat, nad kterým je navlečeno uživatelské prostředí od Sony. To je, myslím, všem velmi dobře známé. Datovou konektivitu tady zajišťuje Wi-Fi, Bluetooth 4.0 a nechybí ani podpora nejrychlejšího LTE, respektive té nejrychlejší technologie sítě LTE. A to je tady náš první pohled na Sony Xperia Z2, podle mě velmi zdařilého nástupce s pěkným designem, s lehkým tělem, s odolností vůči vniknutí vodě.